pro chemický prvek je typický šestiúhelník. My jsme chtěli, aby ta konstrukce v sobě obsahovala šestiúhelníku, takže šestiúhelník, který se propojuje se čtvercem a zase zpátky do šestiúhelníku a na té druhé lásce to obráceně. To byla soutěž architektonická, tak se snažíme pracovat v nějakých variantách a na základě těch variant hledáme to lepší řešení. Takže nějaké varianty jsme měli, ale zdálo se nám, že tohle je tak prostá odpověď, že je to ta pravá odpověď. V každé z těch stěn jsou opěrné pilíře, které probíhají až dolů. Na části se musel přeložit teplovod a musela se vlastně vytvořit nová konstrukce, která je skrytá v rámci těch obvodových zdí budovy, takže tam máme třeba 60 nebo 80 cm původních cihel a v nich jsou zasekané pilíře, které přenášejí váhu lávek do základu. Jsou na místech, kde už architekt historických budov Antonín Engel navrhoval, že tam vlastně budou pilíře, které budou podpírat tu historickou lávku, která se nikdy nepostavila. A přímo v té historické fasádě i byly vlastně naznačeny sloupy, které by podpíraly část té historické lávky. Ale ty lávky, které on navrhoval, byly vlastně o patro níž navrženy, než jsou teďka. Teď tyhle stávající, což nešlo už kvůli vlastně nějakým podchozím standardům autobusů, které tady vlastně v té ulici jezdí autobus, takže i kvůli tomu jsme museli zvolit tu výšku o jedno patro výše. Takže byly dvě varianty, buď že se ta lávka poveze v celku, a nebo na dvě poloviny, přičemž vést na dvě poloviny zpočátku znělo jako lepší nápad kvůli vlastně velikosti a tak. Ovšem to by se muselo svařovat na místě, což by znamenalo, že by se kolem ní tady musela postavit nějaká konstrukce, muselo by se to zastřešit, musela by se svařit a pak by se musela natřít ta celá konstrukce, což by tady nešlo. Takže se nakonec jsme zvolili tu variantu, že se ta konstrukce poveze v celku už natřená. Byly tady dva autojeřáby, nejdřív se osazovala ta lávka, v které stojíme, potom probíhala osazení té druhé lávky. Ta první lávka trvala zhruba 2 hodiny, ta druhá, protože to byl větší autojeřáb, který unese víc, unese 100 tun, lávka váží 40, tak to trvalo díl. My jsme počítali s nějakým vybouráním té fasády u těch míst, kde ta lávka se dosadila, ale i tak vzhledem tomu, že ta historická budova má hodně členitou fasádu, tak tam byly místa, kde byl problém, což se řešilo přímo na místě, zejména u té vlastně druhé lávky, která přijela, tak tam byl problém v řádu centimetrů, že se přímo na místě muselo něco trochu ubourat, aby se to tam vešlo.